Ahojky krásky, vítám u srdečního videa. Dneska to bude zase další video z mojí sbírky kosmetické kolekce. Jo? Co? Sbírka kosmetické kolekce, to je blbost. Prostě sbírka kosmetiky, tak. A dneska to budou tvářenky. A já jich teda zase jako moc nemám a mám pocit, že mám takový jako furt stejný odstíny. Ale tak jako dělám to postupně tady tyhle ty věcičky, takže dneska tvářenky. No a já začnu, takhle mi těma vošům dělejme. Ty z toho kosmetického kufříku občas si používám. Furt mě ptáte, odkud ho mám. A já vám řeknu, že nevím, protože mi ho jednou kupoval taťka a k Vánocům a fakt netuším, odkud je. Takže nevím. Ale je ta kosmetika se jmenuje What the hell? Kde to je? Myslím, že The Color Workshop nějak, tak se to jmenuje. A oni jako mají pěkný obaly, jo. Někdo mi psal, že to jsou od MACu, tak to fakt nejsou. to ne. No, odstíny, to asi nevede. Blush, to je odstín blush. Oboje. No, jedna je tady ta krásně růžovoučka. To používám celku ráda a docela i často, bych řekla. Je taková středně pigmentovaná, není úplně jakože extra tmavá. Nebo jako je tmavá, ale ne na tvářích, protože ona není jako úplně... Nesmíte toho nalíst moc, že jo? Ona je taková pěkná růžová, taková fakt pravá růžová. A mě docela růžový tvářenky, jako na tváři sedí, takže... Ta je moje oblíbená, ale to šroubování fakt je děsný. Další je taková růžovo-hnědá, taková zajímavá. Spíš růžová. Růžovou, oranžovou, hnědá, zajímavá. A tu jsem používala teda hodně často, jak vidíte, tak už to mám takovou jako díričku. Takže, a má, tady tahle teda je třpitivá. A nevím, jestli se mi povede něco nabrat, ona, oni jsou takový docela, ona je fakt úplně jemňoučka, jenom se tak jako pěkně třpití. Úplně jemňoučka, růžovoučka, pěkná. Tu používám teda ráda. Teda teď už moc nedřív, jo. Teď už spíš tu růžovou, nebo ty nový, co mám. Pak asi 150 let stará, ale pořád oblíbená. Je tady ta od Miss Sporty, tady ten už snad ani nevedou. Takováhle oranžová, taková, připomínám, jako taková světle cihlová. Tohle je odstín 003 Sienna. Ona je taková hrudkovatá, jo, ale já ho mám docela ráda. Protože na tvářích vypadá docela pěkně. To vám ukážu. Bych něco musela taky nabrat, že? Má fakt jakože do oranžova, no. Ale je docela pěkná. Nevoní, nesmrdí. Ale mně se tady ty jako tvářenky od Miss Sporty docela líbí, ale mohly by mít lepší obaly. Protože oni se jenom taky jako vyndávací, takový divný. Pak tu mám od Essence nějaký. A to jsou tady tyhle ty nějaký. Jsou úplně děsný, vůbec je nepoužívám. Jsou hnusný, prášej, jsou tmavý. Jsou fakt děsný. A nevím, proč jsem si koupila ještě tak odporný od stíny. Takže to fakt nevím. Já jsem asi měla za to, jako, že to je bronzer, ale takový oranžovej, třpitivej, hnus. To fakt ne, děkuji. Ale ukážu vám jo, ale ona je tak strašně hnusně pigmentovaná, ale úplně hrozně. Až moc jako. Nemám ji ráda. Nepoužívám ji. Měla jsem ji tak dvakrát možná. Když jsem mi vždycky dala šanci. Je to teda odstín, pokud byste chtěli. 02 Miss Pretty. No, moc pretty s tím teda nejsem. Další, to už by se dalo líp použít jako bronzer, už je to takový spíš do hněda. Ale pořád je to jakože blush. Ale... No, to už je něco trošku lepšího, ale furt se mi to teda moc nepáčí, takže... No ale jo, jako není to tak hrozný tady. Kam jsem to dala? To už je takový přirozenější, tady to je prostě fakt hrozně oranžový a vůbec se mi to nelíbí, mě nesluší oranžový tvářenky nebo takhle jako... I na ní na rtech mi oranžová nesluší, takže... A tohle je odstín 40 Natural Beauty. Že to jsou názvy. A ještě jednu tu mám od Essence.
taky naprostý propadák, tady tohle, tady ta pěnová tvářenka, která se absolutně nedá rozetřít, hned se začne hrudkovat, já vám to ukážu. A to naberu víc, ještě takový rosolovitý. Jo, takhle to nanesete a když se to snažíte rozetřít, tak se vám tam začnou koulet takový hnusný věci. A to já fakt nemám ráda a navíc to ani nehodí, tak nerozetře se to tak pěkně, prostě to máte na jednom místě nějakou kupu hrudek. Ale krásně voní, to je tak asi jediný, jinak bych ji nejradši prohodila oknem. jinak je to odstín 030 Cold Wildberry. Za mě teda fakt ne. A teď už ty moje oblíbené tvářenky. Moje teďka asi nejoblíbenější je teďka tady tahleta od Colorami. To je úplně bezvadná, krásně pigmentovaná, takže se s ní musí opatrně, ale je to odstín 501. Ale je fakt krásná, taková fialovo-růžová. Tak moc pěkná. Má v sobě jemný takový zlatavý šimer. Jo, ale je úplně těsně pigmentovaná, jako když udáte takhle třeba. Nebo takhle, teď ani ne, jako, ale na tvářích jo, když jsem světla, tak ono to je vidět, jo. Jo, ale pěkně se leskne, jako hází takový zlatavý odlesky, fakt pěkná. A tu mám moc ráda, to je teďka moje top. A pak další oblíbená je tady tahleta, taková broskvovo-růžová, taky od Colorami. Ostříme, že? Aha. Tohle je odstín 301. A zase má zlatavý šimer. Oni asi tady tyhle ty tvářenky od Colorami mají tady ty šimery. Nevím, jestli to tam vidět. Takže ještě zase na ruce. Tady je taková fakt světloučká pro bledulky, bezvadná. Já už nevím, kam to mám dávat. Dělám takový obrovský svoče. Tady tahle ta fakt světlunka, krásná, rozjasní obličej, takže pro mě perfekto. Na zimu bude super, tady ta bude zase na zimu asi tmavá, no. Pak tu mám ještě jednu tvářenku od Essence, která už teda je konečně normální a dobrá a rádu používám. Je tady ta z té kolekce Sherry Blossom Girl. Tu mám velmi ráda. A já hlavně používám teda tady tu tmavší část jakože na tvářenku a tady tu světlou jakože rozjasňovač takhle na tváře. Takže a je velká, takže to je fajn. Ještě vám ukážu zase. Jo, je hodně pigmentovaná ta oranžová zase. Ale jako je fakt pěkná. Ale není to taková ta hnusná oranžová, která mi vyloženě nesluší. Tahle je taková do růžovo-červená, taková prostě lepší, na rozdíl tady. Kde je ta obluda? Tady tohle to, jo, to je úplně něco jiného prostě. No a ta světlonka je taková fakt miloučka, pěkňoučka. Jo, to se jen tak jako želskne, nevím, kde to je vůbec. A tu mám ráda a tohle je odstín Asian Sensation. Jo. A pak tu mám poslední dvě, ty jsou od Elfu. Tady ta, ona je teda úplně těsně hrudkovatá, strašně práší, ale má úplně úžasnou barvičku, zase taková úplně světlounká, růžovo-oranžová, taková broskvová lehce, odstín Glow. Jo, má takovej jemný šimer, krásně se třpití, ježiš, ale úplně těsně se hrudkuje. Jo, teď jsem přesto přejela a tohle jsem nabrala za takový nános, jo. Takže se s ní musí fakt opatrně, ale ježiši, to jsem nabrala nějaký kamínky nebo co? Kam tam dát, kam tam dát? Oh. Tu je taková jemňoučka, fakt pěkná. Taky bych řekla, že tak pro blondýnky a na rozjasnění super, ale na léto je asi moc světla. Právě že teďka moc nepoužívám, teďka používám tady tyhle ty tmavší kolorama, tady tu a tuhle. Ty používám teďka nejčastějc. A poslední je tady to duo, ježiš. Duo, tvářenka a bronzer. O taky od Elfu a to má takovou růžovou barvičku a takovou hnědou. Která je úplně děsně pigmentovaná, ta hnědá, ale úplně strašně.
Takže když si usnažím nanést štětcem na tvářenku, tak tam mám takovou obrovsky hnědou čáru, tmavou. Ale fakt úplně děsně tmavou. Takže jsem to dneska zkusila nanést, jak se to jmenuje? Blend, ne. Jak se to jmenuje? Takový to černý, nahoře to má světlý štětinky. Teď mě to úplně vypadlo, tyjo. Víte, co myslím, no? Tak prostě s takovým tím jemným. Já ho vidím, ale tyjo, jak se jmenuje? Jak se jmenuješ? Já se podívám. Jasně, stipple brush. Stippling brush, jo. Tak s tím, od Elfu. Tak s tím to jde dobře nanést, jenom když tak trošku jo, popráším a nanesu, vidíte, není to tmavý. Takže, protože to jenom takhle přijedu a podívejte, jak je to tmavý, strašně na mě. To je úplně něco hroznýho, tohleto, jo. A je to úplně těsně pigmentovaný, i když toho dáte prostě na tu tvář, na ten štětec hrozně málo, jo. A tady ta je úplně nádherná. Má zase zlatavý šimer. Já nevím, já mám všechno se zlatavým šimerem. Nevím, jestli to byl záměr. Na klouby tady dávám. Já už nevím, kam dávat, tak to je fakt taky pěkná. Ta není už tak pigmentovaná, takže to je v pohodě, ale ten bronz zršíleně. No a já jsem si ten stippling brush teďka hodila místo do kalíšku za tu skříňku, takže si ho budu muset asi odtáhnout. Ach jo. No, už jsem vám ukazovala, jo, tu už jsem vám ukazovala. Takže tohle byla celý video, já doufám, že se vám líbilo, že jste se zase třeba sama inspirovala něčím, co si třeba koupit. Ty od Colorome určitě do nich běžte, ty jsou super. No, sice je tam toho docela málo za tu cenu, ale já jsem je kupovala ve slavě, takový to 1+1 zdarma. A to je teda pro dnešek všecko, já se s váma těším u dalšího videa, mějte se krásně a zase ahoj příště.